Bam! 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 Prostě čau lidi, tady je Marek a jdete na 8. vlogu. Dnešní vlog lidi nebude takové, jaký jsou představé. Bude tady já, Méďa, Zlatonka Puskatka a můj zvláštní host. No co, pe, já jsem Zlatonka Puskatka. Děláš si prdel, co tady děláš? Marku, ty se přece nespomínáš. Ty si řekl, že až budu v reklamě někde, tak mám přijít. Aha, a počkej, ty jsi v reklamě? No, tak se na to podívej, ty draku. Tak se na to mrknem. No co, ty děcka, jsem Zlatonka Puskatka. A vítám vás u reklamy na Nivea krem is the buttermilk, protože Nivea krem is awesome. Prostě dáte si na ruku, položíte na třeba tvář, ruce a budete mít ruce a tvář jako dětskou prdelku. Co to je? No vidím, že se ti to líbilo. No tak já už jdu. Ty vole, kde přijde ten už host? O, někde za dveřmi. No dobrý den. No dobrý den, pane Lord Oyeldor. No čau, Marku. Pane Lord Oyeldor, jaká byla cesta? Velice dobrá, akorát nějaká bobizóně křičí. Nešlapej o tom trávníku, víš, kde se tam válel, tak já jdu rovně, a jak jsem byl v hovně, tak jsem si doutřel a šel jsem k vám. Doufám, že to hovnu nemáte ještě na botě. Neboj se, nemám, ale teď mi trošku zaplazuj. Paráda. A teď ona tam nějakých pár otázek. Jen se pušte na to. První otázka. Máš vlog? Počkejte, to jsem viděl. Ano, mám. Dobře. Druhá otázka. Kolik ti je? Je mi 10. Dobře, tohle ti stačí. Jestli chceš námět na nějaký tvoje reklamace, tak a to už na Facebook. Jmenuji se tam Lord Oil Dot Cool 135. Tak já jdu. Na sklo. Tak jste to viděli. Budu mít vlastního sponzora. Mám novou kamarádku Zlatonku Puškutku. Ty dlaně mám nějak suchý. Potom na natáčení bych tě použít nevákrám. No to je jedno. Takže loučí se s vámi Marek, Média, Zlatonka Puškatka a Lord Oyeldor. Tak nashle. Washa.